začátku sice jsem v podstatě fotbal neměl rád. Táta mě trošičku donutil do toho, ale za to jsem mu strašně vděčný a jsem rád, že jsem u toho zůstal. Jasně, no tak v podstatě jsme taky fotbalová rodina a chodili jsme se spíše koukat, pamatuju si hlavně na Dubeč v začátku a nějak mě ani nelákalo začít hrát fotbal, spíš to bylo jenom jakoby s kamarádama, jen tak jakoby jsme si kopali a pak v podstatě táta mě přivedl na trénink Bohemky a od té doby jsem byl v Bohemce. Tam jsem strávil do 15 nebo do 14 let, jsem hrál v Bohemce a potom jsem odešel do Slávy a potom do Anglie, do Brentfordu a teď jsem v Dánsku. Spíš ta nechuť byla, že jsem moc nechtěl jít do té party a poznat jakoby nový prostředí, změnit ty lidi, se kterými jsem hrával ten fotbal, tak si myslím, že tam byla hlavně ta nechuť do toho fotbalu, ale postupně jsem se jakoby zvykl na ty kluky okolo a jsem strašně rád, že jsem zůstal u fotbalu. No. Když se o tom povídáme, tak si pamatuju, že po prvním tréninku jsem brečel, že nechci tady hrát, že chci zpátky a táta říkal, že ne, že zkusíš to a no a já nevím, dal jsem tomu nějaký čas a zůstal jsem Bohemce, no. Táta nebyla to profi úroveň, hrál hlavně za Královice, měl tam i nějaký nabídky z vyšší ligy, ale bohužel mě smůlo na zranění, takže bohužel to nikdy nebyla nějaká profi úroveň. No ale dědeček, ten hrál za Spartu. Takže to si, ale bohužel dědu jsem nikdy nepotkal, ten umřel brzo, a takže jenom z vyprávění od taťky. Je to hodně dávno, ani si nepamatuju přesně kdy a ještě bylo to hodně dávno. No. Pro mě rodina je na prvním místě a hlavně jsem strašně rád jak za tátu, za mamku, že mě podporujou a bez nich by to bylo určitě mnohem těžší. Ještě kor třeba, když jsem v mladém věku odešel do zahraničí. Takže velké díky patří jim. V té době samozřejmě to člověk hraje hlavně pro zábavu a nějak jako nad tím nepřemýšlí, ale pamatuju si, že když jsem byl ještě v Bohemce, tak každou zimu byly samozřejmě halový turnaje. A nevím, kolik mi mohlo být, třeba 12, a tak jsem vyhrál poprvé nějak nejlepšího hráče turnaje. A od té doby si pamatuju, že se to celkem zlomilo a pak jsem vyhrál nejlepšího hráče. Si pamatuju turnaje, kdy jsme hráli o rok se staršíma, tak asi nějak v tomhle období jsem si poprvé jakoby uvědomil, že opravdu fotbal je to, co bych chtěl dělat. Tak s odstupem toho hodnotím pozitivně. Jsem rád, že jsem ten krok udělal a určitě bych to udělal znovu, kdybych mohl. A jo, pamatuju si, že to bylo těžké na začátku. Přece jenom já jsem tam šel, když mi bylo 17 a šel jsem do 23, takže všichni byli starší, vyspělejší. Já jsem tam byl nejmladší v tom týmu. Do toho samozřejmě jsem uměl jako nějaký základy angličtiny a v té době jsem si myslel, že moje angličtina je relativně dobrá, ale když jsem tam přišel, tak jsem hnedka změnil názor. A právě byl jsem i v rodině z Jamajky, takže to byl taky velký skok. Jsem nežil se svojí rodinou a s někým jiným. No, takže ty začátky byly určitě těžký, ale nějak jako až zas tak těžký, jako to nebylo. V podstatě pořád jsem hrál fotbal. V tom tréninkovém areálu jsem trávil nejvíce času a on člověk v podstatě po těch
po tom tréninku, po případě po poslovně, tak byl hodně unavený, takže ještě do toho jsem dělal školu, takže moc času, jako, že bych se tam nudil, to určitě ne. Určitě možná jakoby trošku člověk nad tím zapřemýšlel, ale jenom jako lehce pořád, jako pokud by se ten člověk na tu celkovou situaci koukl, tak si myslím, že, by si, že jsem si vždycky vyhodnotil, že opravdu tady chci zůstat a že zas tak domů to jako nechci. Velký skok jsem nežil se svojí rodinou a s někým jiným. No, ještě jsem tam měl spoluhráče, takže to bylo taky dobrý, že jsem tam byl se spoluhráčem. A jo, bylo to pěkný, jako tady tam byla mamka a neměla, jo. A oni právě byli rozvedený, takže hlavně tam byla ta mamka, ten táta, pokud můžu takhle říkat, tak ten tam byl občas jenom hlavně o víkendech. No a jako super rodina, myslím si, že nás oba se spoluhráčem přivítali dobře a jsem rád, že jsem u nich mohl být. Pamatuju si, že jsme hodně měli kuře, právě s tím nějakým kořením z Jamajky a rýži a fazole. Tak to byla nejčastější večeře, co jsme měli. To se jenom, jako když se mě takhle zeptáš, tak ohledně té kultury. Já, mě to chutnalo, takže jako, klidně bych si dal i teď. Jo, byl to určitě obrovský skok. V podstatě jít ze Slávie do Anglie, přece jenom Slávie té mládeži, si myslím, že je nejlepší a jak právě jsem přišel do Brentfordu, tak člověk si uvědomí, kolik hráčů dobrých je na světě, kterých jako se ani nemyslel, že můžou být takhle dobrý a ta konkurence byla větší a tréninky ve větším tempu, intenzitě, technická kvalita na vyšší úrovni, v podstatě všechno bylo na vyšší úrovni. No. Ale člověk si potom zvykne a myslím si, že to každýho fotbalistu posune, jak fyzicky, tak i mentálně. Tak samozřejmě každý hráč má slabý a silný stránky. Ne, myslím si, že jako ohledně jak se tam jako trénuje, jak v posilovně, tak i na hřišti. V podstatě každý hráč si tam přidává, je to úplně normální. Takže možná jako tohle. Neřekl bych, jako samozřejmě byly tam nějaký rezervy, nebylo to tak, že tam přijde člověk a je to a jde mu to hnedka. Potřebuje čas a trošku se jakoby zvyknout jak na spoluhráče, tak i na tu celkovou hru a postupně časem člověk se zlepšuje. Určitě pamatuju si, že snad na prvním tréninku jsem dostal housle, takže to byl další jakoby skok dopředu. Byla to v podstatě nějaká moje první zkušenost s dospělým fotbalem a ještě na takovýhle úrovni, takže za to jsem taky opravdu vděčný, že jsem to mohl podstoupit a škola to byla taky obrovská. Myslím si, že Said Benrahma, myslím si, že jsem nikdy nehrál s lepším fotbalistou, kdy opravdu jako na trénincích si dělal jako co chtěl. I když jako člověk se snažil a věděl, to, co udělá, tak vždycky dokázal vás třeba například obejít nebo vám dát housle, takže myslím si, že opravdu Said, si myslím, že byl jako neskutečný fotbalista. A je pořád. Jo, zážitek taky velký, protože si myslím, že snad po 73 letech Brentford právě postoupil zpátky do Premier League, takže všichni. Hlavně si myslím, že na těch lidech, kteří jako v Brentfordu pracují už dlouho a byli například s Brentfordem v League One, tak na nich jako bylo vidět opravdu
to dojetí a to úsilí, který museli podstoupit, takže to bylo opravdu krásný být součástí tohoto momentu. Já si pamatuju, že v té době jsem byl zrovna zraněný, že jsem měl ortézu, takže oslavy nemohly být úplný. Ale jo, byla to krásná oslava, dlouhá noc bych řekl. Že my jsme postoupili a já jsem byl pořád zraněný a dostal jsem zpátky jakoby na hřiště jsem byl nějak, já nevím, v říjnu, v září. Nejsem si úplně jistý, kdy, takže a to jsem nebyl. Premiér, tak jsem nebyl ani jedno na lavičce. Jo, myslím si, že určitě, že tam byla škoda, že jsem nešel do přípravy s tím týmem. A takže určitě jakoby to zranění nepřišlo v dobrou dobu, ale tak co se dá dělat, zase mě to posunulo někde jinde, no. Byla to škoda, ale zase, že bych to nějak jako extra litoval, to ne. Já pamatuju si, že jsem chtěl být co jako nejrychleji na hřišti a spíš jsem se jakoby soustředil na to, abych zase začal trénovat, protože pro mě to bylo první velký zranění a nikdy jsem v podstatě v minulosti neměl s tím žádný zkušenosti. Takže jakoby určitě to byla doba, kdy to člověk jakoby posune zase v jiných směrech a bylo to hodně hlavně jako popisovně a o té rehabilitaci. Já jsem se o tom bavil jako několikrát s trenérem v té době, takže pro mě jsem jakoby směřoval do toho ledna, kdy se otevře jakoby přestupový období a tam, co se stane, jestli to bude přestup, jestli to bude hostování, no a nakonec toho byl přestup. Tak nebylo to úplně jednoduché loučení, ale zároveň jsem cítil, že ten krok musím podstoupit a samozřejmě ten cíl je třeba se tam jednou zase vrátit, ale v podstatě cítil jsem, že ten krok musím podstoupit a že musím z Anglii rozloučit. No. Nebo popřípadě jako samozřejmě mohl jsem ještě jsem přemýšlel nad tím, jestli zůstat v Anglii, třeba jít do nižší soutěže nebo do jiného týmu, ale nakonec jsem se rozhodl pro tady tu variantu, pro Dánsko. Myslím si, že jako popravdě asi to nikdo moc nečekal z lidí tady v Dánsku, že budeme před pauzou. Ještě vím, že jsou 3 zápasy do konce, ale že budeme před pauzou jako druhý. To si myslím, že nikdo tady z lidí jako nečekal. Takže určitě myslím si, že ten tým je dobře nastavený, je to myšlení, kam se chceme posouvat. Je dobře nastavený, takže jsem rád, že můžu být součástí. Ne? Celá tabulka jako je přeházená, takže jako opravdu tahle sezóna je opravdu zvláštní pro všechny lidi tady v Dánsku. Takže je hodně zranění, takže to taky může hrát velkou roli právě pro ty velký týmy. No, takže uvidíme, co se stane. Tam trenér odešel. Právě trenér, kterýho jsem měl v Brentfordu, což hrál taky jako velkou roli, proč jsem se jako rozhodoval pro Viborg. A ten právě odešel nám nějak, já nevím, po 3 týdnech. Takže to taky nebylo úplně příjemný. Vyměnil se trenér, přišel novej, který mě za stolik neznal, takže určitě třeba ze začátku to herní vytížení nebylo úplně optimální, ale uvidíme, jak to půjde dál. Sice je to rok, ale rád jako bych to spíš vyhodnotil, jestli to byl dobrý nebo špatný krok, až s odstupem času, no, s větším než rok.
No, takový deja vu, že jsem se jako nakonec zahrál na top stadionu a právě proti West Hamu, kdy hráli v relativně silný sestavě, bych řekl. Takže to byl určitě krásný moment. A sice jsme prohráli ty oba dva zápasy, ale myslím si, že ten první zápas jsme hráli, si myslím, hodně dobře. Že nás se chválilo několik anglických médií. A takže jak říkáš, no, bylo to takový krásný moment. Takže jsme pokecali po zápase, vyměnili jsme si dresy a určitě právě i oni říkali, že jsme hráli dobře a byli překvapený. Jsem jako taky mile překvapený, protože si myslím, že obecně ta dánská liga je kvalitní a i hodně týmů se snaží hrát fotbal, není to jenom nějaký nakopávání, ale je zatím hodně jako i taktiky a i hodně ta fotbalová kvalita je tady, si myslím, že na velice dobrý úrovni, takže si myslím, že jo, že samozřejmě, jak říkáš, že obecně ten dánský fotbal je na dobrý vlně, tak si myslím, že to dají vědět na té lize. To si pamatuju, že když jsme hráli minulou sezónu, hráli jsme třeba s týmem, který byl na spodku tabulky, tak samozřejmě bylo na nich vidět a je to i normální, že jsou třeba i lehce nervózní, ale že se snažili pořád hrát i tu svoji hru a že to nebylo jenom nějaký nakopávání a že na ten fotbal se dalo koukat. Že přece jenom, když hraje poslední tým tabulky, tak přece jenom ten fotbal není moc koukatelný. A tady jsem jako byl právě tímhletím překvapený, že ten tým se snažil, možná je to nebylo to nejlepší, nejlepší řešení, co mohli udělat, ale pořád se snažili hrát fotbal. Jako já jsem spíš, nebo jako preferuju větší město, jako určitě. Že přece jenom Praha, Londýn, tak si myslím, že obě města jsou krásný a pak jako jít do Vyborku, do městečka, které já nevím, má 40 tisíc obyvatel. Takže to nebylo jakoby úplně optimální, ale zároveň jsem přemýšlel, jestli se třeba nepřestěhovat do města Aarhus, což je tvůj největší, a dojíždět. Ale zase nějak jako mě to extra nevadí, prostě jsem hraju tady fotbal a kluci jsou tady super, takže trávím s něma například čas. Souhlasím s tím, že dalo mi to i hodně do života, naučil jsem se anglicky, takže jsem rád, že jsem odešel v 17 a že jsem mohl poznat tolik věcí, poznat tolik hráčů. A jak říkáš, no, Je to velká škola, nevím, jestli je to úplně pro každýho, to si musí vyhodnotit každý sám. Ne, určitě je to, jsem obrovský úspěch. Myslím si, že to na nás bylo i vidět po tom zápase, že po té kvalifikaci jsme si stanovili nějaký určitý cíl, prostě se dostat na to Euro, což se nám splnilo, takže jsem za to nesmírně rád, že jsme se na to Euro dostali a těšíme se všichni. No. Určitě velká čest, jsem za to nesmírně rád, že jsem dostal tu důvěru od toho trenéra. Ale nejvíc asi jsem rád za to, že jsme prostě postoupili na to Euro. To já si myslím, že je ten největší úspěch. Ne, určitě tak budeme chtít postoupit ze skupiny. Samozřejmě víme, že je to těžká skupina, těžký soupeři a že to nebude vůbec jednoduchý. Ale jak říkám, no, chceme se o to porvat, chceme hrát odvážně, sebevědomně a uvidíme. No. Určitě ten cíl je postoupit z té skupiny. Nevím, jestli bych jako řekl, že na to nějak myslím, spíš je to jako, že občas jako, mi to proběhne hlavou. Ale jak říkáš, ještě je to relativně zadlouho, no, ale určitě
Myslím si, že každý z nás o tom lehce přemýšlí. Já jsem začal studovat vysokou školu, takže se hlavně zaměřuju na vysokou školu teďka. No. Ekonomii a management v Čechách a dělám to online. Spíš mě jakoby k tomu vedlo, myslím si, že člověk, když chce, tak si čas udělá. Takže asi to, právě jak žiju v zahraničí, tak si myslím, že má možná i o trošičku víc toho času a zároveň v podstatě chtěl jsem dělat i do toho fotbalu něco jiného, ať už člověk přijde na jiné myšlenky než jenom fotbal a trošku se nějaký vzdělávat. No. Jako jo, já už si pamatuju, že už nějaký předtím, než jsem začal studovat, tak jsem se nějak jakoby zajímal nějak jakoby o ekonomii a jako přemýšlel jsem, co bych chtěl tak studovat, jako se rozhodl pro ekonomii a management, no, jako ohledně jako biznisu a tak. Opravdu nevím, co po kariéře. Možná bych jako chtěl zkusit něco jiného, jakoby z toho fotbalového prostředí, že bych nechtěl jakoby hnedka skočit zpátky do, já nevím, ať už je to trenér nebo agent, ale zkusit si něco jiného v tom životě. Právě proto třeba studuju tu ekonomii a management. Ale není to tak, že bych jako začal studovat, že po kariéře bych se chtěl tomu věnovat, spíš to bylo jako celkem mě tohle zajímá, chtěl bych se dozvědět něco více a zároveň čas na to mám, si myslím, takže proč ne. Jako jo, je to chvályhodné, ale ne, třeba pak jako přestanu po roce, jako nevím, prostě zatím to nějak jako by stíhám a uvidíme, no, jak to budu, jako moc, jak máme, jak je právě to euro, tak tam v červnu jakoby je těch zkoušek asi nejvíce, bych řekl, takže uvidím, jak to udělám.